Majstra Martina Hrbáča. Martine, prosím ťa, ty schodil tady také na tú gymnázku. Spomíneš si nejakú historku z tých dob študijních, kde bys nám něco rekel pekného, než nám zaspíváš a zahraješ? Ja ti dám na to vína. No, ja nepiju už. Skoro. Skoro. No, ja nevím, jestli si na něco vzpomenu. Ja bych si spíš vzpomněl, jak tady vykladal o tej Sliovici, jak jsem stavěl barák, tak jsem tam měl partiu mezi tím bráši a švagr. A jak bývá pauza vždycky, tak se nalévá. Tak jak stáli tak v kruhu, tak prvně jsem naléval švagrovi a šel jsem dokola dál. A když jsem došel k tomu švagrovi, tak jsem si nemohl vzpomnět, jestli už jsem mu naléval. Tak se ho ptám, švagre, ty už měl jsi? A on že, kdyby jsi mě zabil, tak si nespomenu.